poruchy srdečního rytmu jsou velkou kapitolou kardiovaskulárních chorob. Jsou velmi podstatné. Například ta nejčastější arytmie v dospělém věku, fibrilace síní, sužuje více než 500 000 občanů České republiky a nejde úplně o benigní problém, protože je spojena s nezanedbatelným rizikem cévní mozkové příhody, srdečního selhání a i, co se neúplně vždy ví, časného nástupu demence. Současné možnosti monitorace nejsou úplně dokonalé. Ta nejčastější možnost, kterou kardiologové využívají, je tzv. Holterovská monitorace. Většinu času během roku tak nejste monitorováni a když zrovna v té době toho problému nemáte s sebou monitoraci, tak máte tak trošku smůlu, protože se ty potížená EKG nezachytí. My jsme se zamysleli nad tím, proč v 21. století není monitorace EKG tak trošku dostupnější, jak všude kolem nás kvétá technologie. A s jedním z mých pacientů a shodou okolností i sousedem, panem Stephenem Berkem, jsme probírali, jaké by byly potenciální možnosti, jak tuto kapitolu kardiologie zlepšit. Měli bychom mít k dispozici zařízení, které bude majetkem pacienta, který tím pádem bude moct použít monitoraci nebo záznam EKG kdykoliv, kdekoliv a ne pouze po dobu, řekněme, 30 vteřin, jako třeba Apple hodinky, ale po dobu třeba hodin, desítek hodin, po celou noc, po celý den a při jakémkoliv pohybu. Ty arytmie totiž mají takové úskalí, že se vyskytují zcela nepredikovatelně ve vlnách, v takových klastrech a vy nikdy dopředu nevíte, kdy se objeví a kdy ne. A druhé úskalí ještě v tom, že velká spousta poruch srdečního rytmu je pacienty nevnímaná. Takže to řešení, které my jsme si představili jako optimální, by mělo být schopné automatické analýzy, automatické agregace všech možných měření, která si pacient sám doma udělá. S tím, že by zátěž na kardiologa nebo jakéhokoliv lékaře, který by vyhodnocoval EKG, byla zcela minimální. My jsme procházeli všechna možná řešení, všechna dostupné produkty na trhu a následně jsme zakotvili u řešení, které nám připadlo optimální, a to je hrudní pás, který je schopný snímání EKG signálu, je pohodlný, je velmi diskrétní, není vidět, je primárně určený pro sportovce, takže pacient je obecně schopný se pohybovat, dělat jakoukoliv běžnou denní aktivitu a v podstatě ani neví po pár minutách, že na sobě vůbec nějaké měření EKG má. Samozřejmě, jaké jsou další kroky? Musíte vytáhnout EKG z hrudního pásu, udělat software pro telefon a musíte udělat software v cloudu, tak abyste byli schopni i v rámci cyberbezpečnosti bezpečně data někde uložit. Je zatím velká spousta algoritmů a následná analýza EKG musí být zcela automatická a není lepší cesty, nežli velmi kvalitní vytrénovaná umělá inteligence. Takže musíte vytvořit i ji. Následně pak rovněž musíte vytvořit software pro lékaře, tak aby byl opravdu extrémně uživatelsky příjemný, protože pouze tak bude opravdu používán. A musí korespondovat ten software s reálnými potřebami lékařů, kteří nemůžou být zahlceni falešně pozitivními nálezy. My jsme si v podstatě celou touto anabázi prošli, veškeré tyto kroky jsme vytvořili, včetně veškerých kroků okolo certifikace jako zdravotnického zařízení, veškerých legislativních dopadů a veškeré té infrastruktury startupu jako takového. A aktuálně, když takovou první verzi našeho produktu používá více než 60 kardiologů v České republice, v podstatě téměř 600 pacientů aktuálně k dnešnímu datu a našli jsme při analýze EKG velkou, ale opravdu velkou spoustu arytmií, které by jinak unikly pozornosti. Několik let jsem řešil to, že ta arytmie vlastně v mém případě byla nepravidelná, vyskytla se náhodně, čili jsem neměl vůbec žádnou šanci nějak tyto informace přenést právě do té ordinace lékaře, který by to mohl nějak vyhodnotit. Toto řešení využívám asi 3/4 roku. A protože sám s tím mám dobré zkušenosti, tak jsem se rozhodl podpořit i ostatní lidi. Ten produkt má smysl. Samozřejmě je zatím spousta práce a ještě na tom bude spousta práce. Ale je to řešení, které je nejen smysluplné, ale dokáže skutečně zachránit mnohé lidské životy.